Že jdu vysílat živě, ať sem nechodíš, Krišpo. Jo, zdraví vás Krišpín. A já jsem se rozhodla, protože vám to asi dlužím, že jsem strašně dlouho nevysílala živě. Takže potom, co jsem celý den pracovala, možná vám bude připadat, že být influencerkou je hrozně jednoduchý. Já tady úplně ležím zavalená 300 diářema, 500 mailama, tady faktury, je to strašný bordel okolo sebe. Ale rozhodla jsem se, že vám takhle prostě zavysílám sama. Po dlouhý době takový naše holčičí povídání. Tak, na začátku, kde je Mia, kde je Roza, kde je Krišpín, vám musím zase vysvětlit, nebo nemusím, no tady mám dneska jenom svoje holčičky, který to nezajímá a chtějí si se mnou povídat. Už se chválíte? Ježišmarja, prosím vás, tak abych vám to vysvětlila. Vzniklo spoustu článků o tom, že jsem se zhroutila, protože tady byla Evelína. Tak s Evelínou budu mít ještě jeden živák v prosinci a vlastně ten živák spíš byl pro vás, než pro mě. A takže se nechválím, no. Nemám na to čas. Ale dobře, dneska se můžu pochválit, že jsem tady po Pepínovi, který už u mě nedělá, převzala všechno. Už jsem to konečně pochopila. Udělala jsem si v tom pořádek. Mám tady už místo 10 diářů jenom 3, takže je to lepší. Ale můžu vám říct, že jsem dneska dala rozvoj tatínkovi a od 10 do teďka jsem tady seděla mezi papírama. Neumím si představit třeba účetní, to je tak strašná práce. Možná se vám teďkom budu zdát jako úplná kráva, ale fakt vás obdivuju všechny, co chodíte do kanceláře na 8 hodin, protože je to fakt šílený. Tak. Budou vařící živáky, kdo vám bude číst otázky, když ne Pepino? Tak, holčičky, protože tohle je holčičí Instagram, tak mám úplně skvělou holku, jmenuje se Bea, která mi vlastně teď začala točit všechny videa. Nevím, jestli jste viděli, jak teď vypadá moje spolupráce, mně se to dost líbí. Koupili jsme si i profesionální věci na to. A fakt se tomu věnujem, je pravda, že s Pepínem, jak už jsme to dělali dlouho, tak já jsem hrozně ráda, že mám novou krev a novou sílu na to, že Bea to vymýšlí dopředu a fakt moc hezký vlasy, holky, sorry, nelíčila jsem se kvůli vám. Takže, no a teď mi se zase vidět uši. Ježišmarja. Ale lehnu si, protože jsem si potřeba chvilku odpočinout, že Roza dneska vůbec nespala. Já jsem si hrozně chtěla odpočinout přes den, ale to jsem nestihla. Mně se líbí se mi, to jsem ráda, že se vám líbí ty videa. Takže si na tom fakt dáváme záležet a s Pepínem jedno storíčko nám trvalo třeba hodinu a s Beou třeba 4. Takže je to fakt jako, prostě na tom víc makáme. Což já si myslím, že jsem potřebovala to prostě nějak změnit, takže to je asi tak. Zablokujeme tady asi nějaký dementy zase. Zablokovat. Tak. Takže to bude číst Bea. A jelikož je to holčičí Instagram, tak si myslím, že to bude dobrý. Uvidíme, Bea má první živák v pondělí, kdy budeme vařit se živinou a s jejich šéfkuchařem Ondřejem. Takže na to se moc těším. Tak. Pravidelně vařící živáky budou, jenže holky, jak jsem to jako úplně upřímně, jak jsem to přebírala po Pepínovi vlastně věci za 8 let, tak jsem, ježišmarja, to je strašný dotazů, už je ke mně patří, já vím, tak jsem si prostě v tom potřeba udělat pořádek. Takže jsem na to neměla čas, jsem chtěla říct, do toho jako přišla zpráva, kterou jsem si četla. Tak, ale jinak na Pepína nechci říct žádný negativní slovo, ale myslím si, že prostě tenhle upgrade nebo ne upgrade, tohle změna mi prospěla. Já mám i víc práce, jak jsem se i trošku nudila, jak to dělá Pepíno, teď si to dělám všechno sama, Bea mi to jenom točí a tak. Takže když nemám Rozu, tak aspoň se opravdu zaměstnám úplně. Tak. Na čem makáš? Tak, no na tom Instagramu. Mia je u tatínka, Roza je taky u tatínka, Roza se vrací za 55 minut. Krišpa je doma. A tak.
kde je Dopita. Dopita, prosím vás, Dopitu bolej záda a jel na infuzi do nemocnice. Zdravím, ráda vás sleduji, i když nejsem holčička. Ježišmarja, holčičky se říká tady u mě na Instagramu od 18 do 100 let, takže holčička je tady každá. Ten medailonek, na to se ptáte furt, to je Shopart. Ten můžu říkat, že jsem dostala za porod. Jak můžeš stíhat? No, takhle. Je to fakt šílený. Jako je to fakt šílený. Tady nechci stěžovat, ale je to jako hukot. Protože fakt to jedno storíčko se točí 3 hodiny, pak ho musím poslat, musím schválit v obsah, pamatovat si ty kody, to jako není to brdel. Ale vlastně mě to hrozně baví. Tak. Kolik je B, když je plná elánu? B je 26. Už máte vánoční náladu? Nemám, ale přišlo mi od Dedry právě věci na spolupráci dneska. To jsou tak krásné vánoční věci. Bude na to slovoj kód, na ty vánoční věci. Takový, že na to svítí, hejbe se, to je to fakt krásný. Tak na to se těším a doufám, že se vám to bude líbit. Co plánujete o víkendu? Tak já o víkendu nemám Miu, mi je až do neděle u tatínka a Roza bohužel tenhle víkend, bohužel já zase nevím, abych neřekla něco špatně. Bohužel jde k tatínkovi, sobota, neděle od 10 do 6, takže budu i bez Rózy. Krišpín jede zítra na ryby, takže zítra budu vlastně celý den bez všech dětí, takže s Mírou asi si budeme lehnout. Jdu na cígo, že vyšla s váma na cígo, holky. Jak můžeš stíhat mluvit, odpovídat, číst a ještě u toho vypadáš skvěle. Tady slečna De Martis. Píše moc hezky, děkuju. Jinak, holky, vám chci říct. Ježiš, tady, chcete vidět ten bordel? Nechcete, že jo? Tady takhle dělám, takhle tady ležím celý den v těch papírech. Tak, jinak vám chci říct, že častokrát jste mi psali, jestli budou ještě někdy holčičky. Tak samozřejmě, že holčičky... A tady nemám takový bordel. Jo, jinak jsem vám chtěla ještě říct jednu věc, než půjdu k tomu pořadu. Objednala jsem si tady magu. Jo, takový ten drink, po kterém zhubnete. Zapomněla jsem se odhlásit. A dneska, nebo odhlásit, já jsem ani nevěděla, že se musíte přihlašovat na další měsíc. A dneska mi to tady přivezli a já jsem musela zaplatit další měsíc. Takže pozor, když si to někdo budete objednávat, a je to fakt hnusný. Tak, taková ty reklama. Jo, chtěla jsem vám říct jednu důležitou věc, že jste se ptali, jestli budou ještě někdy holčičky, nebudou, protože to budou na televizi Barandovkami, já opravdu teď nebudu nic natáčet, hlavně ráda pracuju za peníze, ale chtěla jsem vám říct, že budeme točit na Supru, budeme mít pořad já se svým bráchou, včera jsme točili pilot, bude to o bulváru a brácha je tam skvělý, je strašně vtipný, já jsem taková přicmrný dávačka, ale doufám, že se vám to bude líbit. Myslím si, že okolo 7., 8., 9. to bude na Supru první díl. Tak. Budou živáky jako češ cukroví? Jasně, bude. Dokonce mám jeden domluvený s Ornelou, druhý mám domluvený se Sárou Chalupníkovou, která tady se mnou peče, takže nebojte, všechno bude. Dárky nakupuješ? Ne, ještě jsem to... Jo, vlastně... Tady mi píše právě Jaromír, že Roza už nemá teplotu. Ráno měla zvýšenou, protože rostou ty zuby. Takže super. Počkejte, co jsem vám to chtěla říct. Já tady skáču z myšlenky na myšlenku. No, teď nevím. Největší moudro, které si pamatujete, co vám vaše babička předala. Ježiš, jsem tak ráda, že na tu moji babičku vzpomínáte. Teď se asi brečet. Ještě když jsem si vybavila, že vlastně budu pít cukroví bez ní. Asi poprvé. No. Tak holky, tohle mi nedělejte. Všechny moudra, co mi říkala babička. Aki, jakým teď jezdíš autem? Vejdou se ti tam 3 děti, mám Kiu, ale budu jim se prodat, že nevejdou. Krišpa je opravdu tam nekomfortně, tam sedí, takže... Takže jich budu se prodat. Kdy bude další vařící živák? Já jinak vařím, holky, jenže jak jsem dneska pracovala, tak jsem nemohla u toho vysílat živě. Tady dělám masový koule.
s rikotou a přidala jsem k tomu bramboru, abych ji nemusela pít někde zvlášť, abych ušetřila za elektřinu. Ukaž prdel, tady někdo píše, tak zase tady nějakého chlapce zablokujem úplně, tak. Nakupujete vánoční dárky osobně nebo přes net? Jo, tak tohle jsem chtěla říct. Já už jsem nakoupila dva vánoční dárky, ale jeden je pro Krišpína, takže to nemůžu říct. A pro Miu jsem koupila, jsem našla na internetu, nevím kde, nějaký bankomat elektrický, do kterého si strkáte peníze, jí tohle baví. A nevím, jestli jste dneska zaznamenali ty popidy, to je úplně skvělá věc. Myslím, že to stojí 249 korun, můžete použít i můj slavový kód Agata 10. A ty jsou fakt skvělý, to je úplně uklidňující, je to na tophračka.cz, ale tenhle, tohle není reklamní živák, tohle jenom s váma, ale když jste u těch dárků, tak takový tip. Jinak ty, co koupím Krišpínovi, to vůbec nevím, mám fakt jednu blbost, ale asi něco na ryby a Rosa, ta je v pohodě, že jo, ta si to moc nebude pamatovat a mi asi snad napíše Ježíškovi. Dobrý den, prosím vás o vaše vyjádření ke kauze s maminkou, které bylo odebráno dítě z nepochopitelných důvodů. Zajímá mě váš názor. Já jsem si s maminkou včera psala, s touhle konkrétní maminkou, bohužel teďko nevím, jak se jmenuje. Už jsem to zazdílela samozřejmě, ale když jsem pak udělala ty storíčka, tak jsem jí psala, jestli si vlastně tím hrozně neubližuje, že tam říká úplně ty konkrétní detaily. Ona říkala, že to má po konzultaci s právníkem. Ale myslím si, že byla zbytečně hysterická scéna, když chtěla dát svýmu dítěti pusu. Já to naprosto chápu, to musím říct, jo. Ale musíme se držet kvůli těm dětem, jo. Já taky kolikrát bych si nejradši vrhla po to auto, ale těm dětem ubližujem tímhle, takže to mě na tom vadilo, ale chápu, jaký je, já sama tohle zažívám, když dávám mnohem menší miminko od sebe, ale nějak se musíme držet, no. Tomhle všichni holky. Ak už pozdravíš mě, zdravím Petro. Moje dcera taky za chvíli odchází tátovi, no to je vlastně pátek večer, takový večer, to bychom si mohli dělat častějc pro nás holky, co takhle musíme dávat děti pryč, no. Tady teda zůstává furt Krišpa, ale je to ty pátky večery takhle bez dětí jsou strašně smutný, no. Ale mě teda Roza přijede, protože Roza zatím přes noc u tatínka není. Naštěstí jsou tohle zakázal, protože si myslím, že je důležitý, aby když už takhle malý miminko musí cestovat, tak aby večer bylo doma. Mámo. Ty ale že to neumíš, jak já bych si šla lehnout. Jo, cígo, tak už se všichni tady kouříte a já jsem si pro ně chtěla dojít, ještě jsem to furt nestihla. Agátko, jak trávíte celý štědrý den? Máte ráda Vánoce? Miluju Vánoce a poprvé na Vánoce budeme doma bez jakýchkoliv příbuzných a budeme tady jenom... je to na filtra? Mám. Jenom já, Mirek a děti. Takže se těším. Tady někdo píše, že jste slyšela, že má pan Dopita problémy se zády. Já mám největší problémy se zádama, kdyby toto. Tak. O čem to bude s Vincentem? Budete o bulváru. Ale Vincent to bude brát z toho chlapského pohledu, já z toho ženského. Já si myslím, že to bude super. Tak holky, srdacígo, jestli nebudu mít v té garáži signál, jestli stejnek za chvilku vybije mobil a budu muset končit, protože já to ještě musím uklidit, než přijede Roza, jo. Ale... Ježiši, já si přijdu, jak kdybych dělala něco, co nesmím. Přitom jsem dospěla, můžu si dát cigáru, asi nechci. Tady vítejte v mém bordelu v garáži, který jsem stále ještě neuklidila. Tak. Tady vidíte, jak používám dedru. Tak, to je správný holčičí živák. Pořád jsem řekla, o čem bude, proč jsem se rozešla s Jaromírem, to opravdu nebudu tady říkat. Má Vincent někoho, vypadá dobře. To se dozvíte všechno v pořadu, který bude už za příští týden na Supru.
Jak jsem já užila Monstra a High akci strašně moc. S Ornellou se těší, má malá uzoubky, nemá, ale rostou jí, proto jsme celou noc skoro nespali. Tak. Ty máš rozu, to jsem říkala, co jsou koupy. Bude ještě sleva do Vánoc na parfén? Mám to prozradit, sleva na parfén je stále Agáta 10. Ale pozor, holky, nechala jsem vyrobit parfén s hrozně vtipným názvem. Ještě jenom mluvit. S hrozně vtipným názvem. Pan Božský. Namíchala jsem to s nima, abyste ho mohli koupit svým partnerům. Aguško, zdravím ze Skotska. Tady píšete, že je důležitý, aby měla vztah s otcem. Samozřejmě, že jo, já jsem nikdy neříkala, že mu ji nechci půjčovat. To jsem nikdy neřekla, jenom je to pro každou mámu hrozně těžký a myslím si, že na to, kolik je, takže je tam až moc často. Tak. Už se Roza plazí, neplazí, tak jako trošku. Ale dneska mi tady jedna maminka posílala o měsíc starší holčičku, která v podstatě už stála. Teď říkám, to není možný, ona říkala, že to taky nechápe. A že má třetí dítě, jak jsme si tak psali tady na Instagramu, že já si často s váma píšu. Tak Roza se tím neplazí. Ten bankomat má syn a je to super, super. Budete mít živý stromeček? Ano. Jaká advokátní kancelář si zastupuje? To tady asi říkat nebudu. Co říkáte na Ferryho, holky? Tak to bude taky ostrý na tom supru. V tom pořadu s tím Vincou je opravdu 10 teď nejaktuálnějších témat, kterými jsme rozebrali. A Ferryho teda hodně. Já jsem tam dokonce řekla. Já nevím, jestli to mám říct teďkon. Že si myslím, že takovýhle muži si zaslouží jenom jedno. A to se dozvíte právě na tom supru. Také synčel k tátovi. Moje děti už odjeli k tatínkovi. Ježíš, holčičky, tak to jsem ráda, že jsem aspoň třeba někomu udělala radost, že jsem udělala ten živák. Tak, o čem je živák dneska? Vůbec o ničem. Tak je to pokec tady. S mýma holčičkama jste tady 4000 holek, jo, to je hezký. A už jde kouřit. S kým bola malá, keď mala teplotu, asi bola někde pryč, si dávala storička, ne? Prosím vás, Gábino, storička nejsou vždycky v tu samou chvíli. Do toho, když má dítě teplotu, tak i matky musí pracovat. A do toho já pracuju doma, takže se, Gábino, uklidněte. A nebo mě přestaňte sledovat a odejděte. Děkuji. Bude to aj na YouTube pořád s Vincentem? Ne, bude to jenom na Super.cz. Jaké máte příznaky, když malé rostou zoubky? No, slintá, fňuká, má zvýšenou teplotu. A tak. Tak, holky, já jsem dokouřila, je 17.20, takže já mám ještě 40 minut na to uklidit tady a veškerý ten bordel. Ještě nikdo nepřijel. Takže, já doufám, že jsem někomu zvedla aspoň náladu. 4125 lidí, to by asi nikdo živák nevypnul, já to udělám, protože musím jít uklízet. Třeba Nela Slováková by asi nikdy tolik lidí neměla na živáku, ne? Ona asi nevysílá, že by většinou umí mluvit. Tak, musíme vždycky někoho nakonec urazit, ne, to bych nebyla já. Tak, poslední tři dotazy, jedu úplně nakonec. Těch dotazů tady je strašně moc. Takže pojďme, poslední dotaz, zítři. Opatrujte se, hezký večer, díky. Ježíš, to je hezký. Srdíčka. Tak, holčičky, ty, co jsou smutný, že jsou dneska bez dětí, tak knížku, film. Ja, tak super, tady je dotaz. Je šance se vrátit k Jaromírovi? Ne, to je asi šance spíš taková, že mi narostou křídla. Máme vás rádi, já vás taky mám ráda. Bazárek, prosím vás, je na všechno moje oblečení, které já nenosím, nebo po dětech, je to na sekáči u jedné paní, dám vám to do storička po živáku, tak se podívejte.
Mějte krásný víkend, holčičky. Vemte si jednou prášek na spaní a vypněte mobil. Jo, a co by dělala Roza? Není to pakárna vidět, co koupá každý večer a každý den. No, je. Ale tak. Tak, holčičky, děkuji všem moc za to, že jste tady byli. Hezký víkend. Posílám sílu všem, co jsou smutný, veselý. Prostě mám vás ráda.